Čau. Vzhledem k tomu, že máme všichni někdo docela hodně volného času, tak jsme se rozhodli, že budeme cestovat a skateovat různě po Čechách. No, já doufám, že třeba v budoucnu, až se ta situace ještě víc uklidní, tak se budeme třeba i potkat někde v nějakých skateparcích a tak dále. Nicméně, první místo, kam jsme vyrazili, bylo Ústí nad Labem. Got me feeling like Poseidon. Oh, why you feeling so excited? You ain't even gotta fight it. Nah, you ain't even gotta hide it. Tied down, ain't upset when you ride it. Look, we don't need to be in private. Oh, so fine, you need sighted. Hit your friend, get united. We be going all night. It. Hey, I know the way that you like it. Tell me to go and abide it. Tell me to do what you say. Právě jsme dorazili do Ústí, kde jsme s klukama a dneska budeme jezdit na streetu. Tady Honza, Erik, který se připravuje na drop a někdy tady vítá ještě Liška. Dneska super crew, za kamerou Dan zase a jdem na to, no. V Ústí už jsem vlastně znal pár míst, kde se dá skateovat, protože jsem tam párkrát jezdil a první takový místo, kam jsme šli jezdit, bylo zábradlí asi z 8 schodů, kde to ale Liška třeba neměl úplně jednoduchý. Nechce se mi! Logicky Liškovi dnes bylo nic jiného, než přemontovat na další desku, než se sněl náhradní v autě. No a šlo se dál, bohužel jak už to bývá, tak nás vyhodili. Naštěstí hned za rohem vlastně byly takový obrovský jedenáctky, který chtěl skákat Liška. Samozřejmě nikdo jiný, protože ty schody byly tak velký, že se nám vlastně nikomu jinému nechtělo. To je nepříjemný, je to propast, kurva. U magistrátu v Ústí a spot totální sen.
Tak to je, ty vole. Dobrý, ale to stačí na to, aby jsme vám ukázali spot, yes. Jo no, čas na oběd, prší. To je proto, protože jsme se na odpočinu, tak musíme na to být teď, protože tak začalo počít. V Ústí byla pohoda, ale bohužel začal pršet a my jsme viděli o jednom místě, někde jinde, kde vlastně to bylo celý pod střechou a dal se tam jezdit. Takže jsme se vydali zase dál. V Ústí hotovo a teď přejíždíme do Teplic na další spoty a ještě víc skateboardingu. No. Na tasku! A libovej spot, ale to skoro nikdy není. A taky jsem tam libově rozdí držka vždycky. On to nebyl, než jsme ho udělali. Kurva už! Tak tohle byl náš takový první trip po Čechách, do Ústí a nakonec i do Teplic. No, byl to super úspěšný den, všichni máme nějaký triky do svých potom finálních partů a tak dále, takže s tím jsem fakt happy. A teď už zbývá jenom otázka na vás, kam se máme vydat příště? Klidně nám napište do komentů nějaký města, kam bychom měli jet, nebo i třeba spoty, který bychom měli jezdit. Já se těším, protože tohleto léto bude prostě trošku jiný tím, že nebudou závody, ale nemyslím si, že bude o nic horší. Tak se mějte, nezapomeňte u toho videa nechat dole like, ať to vidí co nejvíc lidí a čekejte tady na tom kanálu trošku víc videí a pravidelnějších, protože teď je na to čas. Čus. You won't really feel ignited. I ain't even gotta light it. Got me feeling like Poseidon. Why you feeling so excited? You ain't even gotta fight it. Nah, you ain't even gotta hide it.